Děkuji. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Nedávno mě nějaká paní říkala, že já na začátku mám vždycky takový depresivní informace. A já jsem říkal, to není vůbec pravda, já mám velmi dobrý informace, ale vy si to musíte umět interpretovat pozitivně. A dneska teda pro podobný diváky, já vám dám příklad. Tři dobrý zprávy víceméně. Fotbalista Baroš vyzval k revoluci v českém fotbale, protože to je žumpa, řek. Myslím si, že má docela pravdu. No a ten druhý muž tý fotbalový asociace hned navrch, aby zastavili Barošovi činnost. No to v žádném případě, Baroš je vynikající fotbalista. Pak je druhá kauza, že dneska byli zase antikorupční útvar policie na nějakým krajském úřadě, tam jsou každý týden. A třetí máme tu kauzu pana Růžičky. Tři dobrý zprávy. Ale musíte si umět interpretovat. Tak zaprvé s tím panem Barošem, to je dobrá zpráva, protože ať se to tam trošku vyčistí, kdybychom tu měli regulární fotbal, všichni bychom to přivítali, bylo by to po 25 letech nový začátek. Pokud jde o ty krajské úřady, no ať je tam policie pořád, protože po té kauze pana Ráta a těma častýma kontrolama, oni toho kradení nechají. Prostě přestanou, když tam máte každý týden někoho, jak toho ani to nestihnete. Samá kontrola. No a to s tím panem Růžičkou, i když nevím, jak to bylo, to zatím je brzo a neví se, jestli to byla korupce nebo ne, tam je důležitý to filmování. Že ten člověk, co dával ty peníze, si filmoval pana Růžičku. Protože to vědomí, že už se tady všichni navzájem filmujeme, je dobrý v tom, že všichni si budeme muset dávat bacha, to nás to taky přestane bavit, ta šmelina. Čili čeká nás brzy zdárnej konec, protože už na všech frontách bojujeme se vší silou. Dobrý zprávy.